Cílové poloze. A pre dráhy mi zatiaľ nechoďte. OK. Čo, ešte raz? Ne, nemáme startovat, tam přistává. Teraz. Než tam dojedeš, tak to má vybavený. A môž... Je to má rýchlo, ver tento svinia. Tam asi. A ja nemôžem štartovať pri 80 vrtule? Dej vrtulu na 100, ale dej si pozor na tlak, až v tým cestovním režimu stáhni vrtulu na 70. Potom sa ono ozví. Že jinak neodstartuješ, ale pozor na to přepálení toho plynu přes ty 43, tak ten motor odrovnáš ještě nad letiště. Dráha. Ona jako má dlouhý rozjezd, jo, takže se toho nelekne. Ne. Co? A, lepšie. Pozor, tu je hangár. Tu je veža. Tu som ja. Ešte doprava. Prejdeš ma. Doprava. Dobrý. Kripendie. Ale čudíš. No, odběl motor. Odhoď tú bombu a poď nás. Počkej, nebombarduj vlastní letiště, odhoď to někde nad lesem. Dobre, to čo urobilo, veď to šlo celé do rytí. Ty vole. Puste AESA do cíle, letadlo. Tak ve vzduchu, tak já tady budu kroužit a počkám na ten. Veď to ale šlo po svojom doprava. Doleva ti to šlo. Či doleva. Byl tvůj první start s P40. Ano. Prečo? Tak, dobrý. Vyzeralo to tak? No, trošku jo. Idem hneď pristávam. Z divných úhlov. Ech ti pána. Dobre, yes, to je dosť. To prečo letím bokom? To prečo? Au! A ty jsi s tím strojem neporozuměl. Vôbec.